Ty dobrý večer, tady posílám něco, co jsem nakódoval tady přes víkend, jako moje ukázka práce. Takže je to taková jednoduchá aplikace, která navazuje na ten můj hackathonový projekt a Nocena. Je to inspirovaný teďka jak se to jmenuje? Jedním seriálem, který se jmenuje Nerv, takže má to být jenom taková jako hra, kde se člověk zaregistruje, buď to jako player nebo jako watcher, pak uvnitř bude plnit výzvy. To plnění výzev ještě něco třeba, co budu doplňovat třeba zítra, nebo s čím si ještě pohraju, protože s tím projektem mě docela zaujal, trošku si s tím hraju, ale na ten základ jsem hlavně udělal SocialFi login, což je něco, čemu jsem se věnoval už posledních pár let, takže jsem si to dokázal porovnat vlastně s jinýma technologiemi, jak to třeba funguje na Lens protokolu, nebo jak to funguje, když jsem si to úplně čistě psal jako smart kontrakty přímo na Solaně a například jsem tím strávil třeba měsíc minulý léto. S vaší technologií jsem tohle byl schopný udělat docela za týden, za víkend, takže paráda. Jenom ukázka, jak to ta vypadá, tak jednoduchá registrace, kde si udělám nějakou fotku, abych ukázal, že tam pracuji i s decentralizovaným storage, s nějakým IPFSkem. Nazvu to třeba Jakub, give me a challenge, takhle. Tady v terminálu vidíme, co se děje mezi tím. Nějaký error předtím, teď se nahrává. Teď se nahrála fotka do IPFS, takže to tady mám připravený, tohle je z předchozího testování. Zobrazuju si to na piňátě, protože jinak mě to outučko blokuje. Tak jo, tak je tohle ta nová fotka mýho nového profilu, takže vidíte, že to tady je a mám tady i připravený SoulScan, abych ukázal jen co teda potvrdím, jsem člověk, abych teda ukázal, že se mě vymintilo NFTčko pro moji novou peněženku, která byla založena. To je tohle adresa té nový peněženky a tady vidíme, že před 54 sekundama tady bylo vymintěný NFTčko. Jako transaction. V tom NFTčku jsou právě informace o profilu toho uživatele, který pak můžeme vidět tady vlastně zobrazený. A zatím je to akorát ten Jakub a ani to bylo nezobrazu. A ten zbytek těch informací se potom bude dál v té apce. S tím se ještě pohraju během zítra, tady to možná uvidíte v repu a bude i to plnění výzev, to už mám připravený z minulosti z Noceny. Udělám si s tím nějaký jako malý demíčko, jinak zbytek je to akorát jako v rapper té aplikaci. To hlavní, co jsem chtěl ukázat, a ta hlavní jako blockchainová logika jsou právě tady ty SocialFi integrace, což je něco, co mě hodně zajímá, v čem se hodně, co už prostě nějakou dobu dělám a myslím, že na základě toho jsem nejlíp schopný pochopit vaše technologii a jak ji používat. Tak jo, tak to je všechno a děkuji za pozornost a doufám, že se vám demo a apka líbí. Dobrou noc.